možnost pobavit. Brentano, jak jsme si tady řekli, rozlišil tři základní způsoby vztahu k předmětu. Představa, soud, hodnoty, záliba nebo odpor. A obnovil princip inexistence předmětu v naší mysli. Ten problém objevil, ale nepodal řešení. Dokonce na té věci Brentánově je nejzajímavější to, že on přišel na oba možné způsoby řešení a oba ty způsoby jsou použitelné. Jo? Už u jeho prvních žáků, a Brentano měl žáků opravdu velmi mnoho, se rozlišil různý vztah k témuž předmětu, to znamená různé druhy aktu toho, jak ten předmět poznáváme. Ta druhá možnost je různé předmětnosti pro různé druhy aktů. Touto cestou se vydala škola Meinongova a jiní autoři, Tvardovský Anton Marty, se vydali tou Brentánovou cestou, tou první. Ta Brentánova cesta je slučitelná se základní metafyzickou tezí Aristotelovy metafyziky upravené moderním způsobem. Ta základní metafyzická teze je v tom, že existují pouze singulární jednotliviny. Tedy singulární neboli jednotliviny, singulární předměty, jiné předměty ve své předmětnosti nemají smysl. Víte, uvědomujete si pořád, že se tady bavíme o tom, jaký je ten vztah mezi tím, čemu říkáme empirismus, a tím, čemu říkáme racionalismus. Říkali jsme si, že těmito dvěma proudy se rozvíjela moderní filozofie. Když se teďka zamyslíte nad tím, kterým směrem se vydal Brentano, racionalismus. Prosím? Tím je racionální. No, to není úplně pravda, ale je to jedna z těch dvou možností. Vlastně nemohli jste se spléct. Ti, kteří šli po té různorodé předmětnosti, že je víc předmětů, představy, objektivy a hodnoty, jo, ty by šli touhle cestou, to je cesta racionalismu. Jo? Pro novověký racionalismus ideje jsou předměty, rozumíte? Čísla jsou nebo nejsou. Pro racionalismus čísla jsou a v jakém si smyslu jsou čísla více než ty předměty. Protože ty předměty poznáváme pomocí čísel. Měříme je a vypočítáváme je. Jo? Ale pro empiriky, co jsou čísla? To jsou jenom značky. Jo? Oni neexistují. My je používáme, abychom se v té předmětnosti vyznali. Brentano vyšel z druhého pozitivismu. Tam se ještě musíme dostat. No, jako my teďka jdeme cestou, která minula ten hlavní pól, tu hlavní linii vývoje evropské filozofie. Záměrně jsme se tou cestou vydali. Říkali jsme si, empiristická tradice inzulární na ostrovech, britská, vyšla ze středověkého nominalismu a pokračovala v empirismu. Ta základní empiristická teze je,
že v rozumu nemohlo být nic a nemůže být nic, co nebylo předtím ve smyslech. Jo? Duše je tabula rasa, nepopsaná. Na ní se zapisují vjemy a když se takový vjem zapisuje opakovaně, tak se lépe zafixuje. Ano? Ale to, čemu říkáme těm lépe či méně zafixovaným, to, jak říkáme těm méně či více zapsaným vjemům, tomu říkají empiristi ideje. Ale oni v podstatě ve skutečnosti neexistují. Stačí jenom zahrát tabulku a oni zmizí. Jo? Jako naštěstí většina tabulek naší mysli, ty nejdůležitější, jsou poměrně málo citlivé na teplo a tak tam ty důležité, ty často opakované, ty věmy, které jsou společné pro hodně lidí, zůstávají. Uvědomujete si to, proč tohle to všechno děláme, je, abyste si uvědomili, že dedukce je založena na tom, že obecné je vyšší, z toho vyššího usuzujeme na nižší. Zatímco indukce, jo, je založena na tom, že existují jenom jednotliviny, my ty jednotliviny třídíme, klasifikujeme a pak je postupně zobecňujeme. Ty obecné kategorie, jo, nejsou skutečné. Rozumíte? Pes je obecná kategorie, ale ještě poměrně nízká obecná kategorie, takže co je míň než pes, jo? Nebo co je pes, ale ještě to lze přesněji určit, jakási poddruhovost, je velšteriér, foxteriér, golie, vlčák, jo? Čau čau, maltézáček, jo? A jako tady si ještě přesně představíte maltézáček, kdo ví, co je maltézáček, hned ví, co je maltézáček. Udělá se mu v obrávek bílýho chlupatýho psa z mašlí. Jo? Kdo ví, co je golie, ví, co je golie. Může si toho pejska najít v atlasu psů, jo? A bude vědět, co to je. Ano? Ale každý pes je šelma. A šelma, to už sice víme, že šelma je lev, šelma je vlk, šelma je tygr, šelma je kočka, šelma je kuna, jo? No ale teda ten rozdíl už, jako, už když řeknu šelma, tak si dokonce někdo představí šelma sedlák, protože je to taková opera od Dvořáka, že? Ale takový lidi už dneska nejsou, co by znali méně známé Dvořákovy opery. To je metafora. A šelma sedlák, a ty šelmo, co tu děláš, že ty koně v žitě máš? Šelma je člověk, který je nebezpečný svou existencí, podobně jako vlk, medvěd, liška, a nejlepší by bylo každého takového člověka vypráskat nebo zastřelit. Šelma by tady zavedla, to může zavést cokoliv, ale jazyk je živočich nebo savec. Je ještě vyšší forma, ale savec to už je opravdu hodně tam. Se to od sebe liší tak, že si pod tím skoro nic nepředstavíme a pod živočichem už vůbec nic. A teď v dedukci je to tak, že živočich je to, co dává smysl tomu, co je pod tím. Šelmám, kopytníkům, jo? Ptákům a tak dále. Jo? A takhle to se stupuje dolů. Oba tyto popisy jsou možné,
oba se vyskytují a my říkáme, jedna tahleta výbava je deduktivní, ta je platonská, je starší a je základem evropské metafyziky. Jo? To se zhora dolů. O tom, co je nejjednodušší, tedy je to také nejobecnější a postupně se dostáváme k tomu, co je proměnlivé, jednotlivé. Pes vás nemůže kousnout stejně tak, jako vás nemůže kousnout vlk nebo živočich. Kousnout vás může jenom alík, bobík, číslo známky, tolik a tolik. Také stěžovat si v případě kousnutí na to, že mě kousl pes, jo, a dožadovat se odškodnění, to je marné. Odškodnění se můžete dožadovat jenom tehdy, když víte, že vás kousl Novákovic bobík a pan Novák buď má pojistku na to, co způsobí ho pes, nebo vám musí pojištění zaplatit, poškození zaplatit. Ale jako, když nevíte, který pes vás kousnul, to je těžký. Jo? Stejně tak, jako měl ten pes steklinu. Jo? No, jo. Když nevíte, který to byl, tak pes může mít steklinu a každý pes musí mít potvrzení, že je proti vsteklině očkován. Jo? A ta druhá metafyzika je odvozena z aristotelismu, ale ten aristotelismus vždycky je ohrožen nominalismem. To znamená, u Aristotela je to tak, že jednotliviny mají skutečné bytí, ano, mohou býti předmětem, jo, a my se postupně prozkoumáváním většího a porovnáváním většího počtu těchto jednotlivin dobíráme k jejich společným znakům. Jo? Ty znaky mají jakousi soucnost, ale ta soucnost už není fyzické podoby, fyzické povahy. Ano, jako oko, rozumíte, oko už není fyzické povahy. To je pojem. A tady paní kolegyně má oči 2 nebo 4, podle toho, jak bychom to posuzovali, jestli ty brejle jsou taky oči, ale, jo? Ale ty její oči, to není pojem. Jo? Teda ne, že bych to chtěl zrealizovat, jakože bych si na ně šáhnul, to by bylo velmi nepříjemné, a, protože sklepora mojí kolegyně má víčka, tak by zavřela ta víčka a já bych se nedotkl toho oka, ale dotkl bych se jenom toho víčka. Jo? Kdyby nebyla skleropota mojí, Aristoteles udělal takovou klasifikaci. On dělal klasifikace velmi různé. Tadle se nezachovala. On rozlišil živé bytosti na ty, které mají víčka a které nemají víčka. Jo? To je totiž důležitý. Představte si, nás to dneska nenapadne, v biologii to nemá žádný význam, ale ti, která mají víčka, skleropota mojí, jo, ty mohou se zavřít před světem. Zatímco ty, co mají oči furt otevřený, jo, plazy třeba, jo, ty se před světem ukrýt nemohou, který jsou vyšší podle Aristotela. No ty, který se před tím světem můžou uzavřít. Víte, to je jako, no, to je takový produkt empiristické úvahy. Ale pozor, v každém empirismu je, teď jsme řekli to oko, jako pojem, už nemá žádnou fyzickou, jo, jako oko mouchy, oko ještěrky a oko dívky, jsou všechny tři oka, nejsou stejný, jo? Liší se od sebe, obraz se na ně zapisuje, skutečnost se zapisuje na ty oči různým způsobem. Říkal jsem tu, že umíme sejmout
fotografickou cestou obraz světa, který vidí moucha. Jo? Když, a ten vám můžeme reprodukovat na fotce a vedle něj dáme, co vidí člověk, a to byste nepoznali, že to je totéž. Ty obrazy jsou úplně jiný, disparátní. Jo? Ale tedy oko je víc než jednotlivé oko mouchy, nebo jednotlivé oko tadyhle čtyř, tadyhle má tři dioptrie, tadyhle má dvě dioptrie, tadyhle nemá žádnou a tadyhle taky žádnou. Odhaduju z toho, že dvě mají brejle, jo, a dvě nemají, jenomže oni můžou mít čočky, jo, a nebo jsou, nebo nemají čočky a jim jedno, že blbě vidějí, hlavně mají pocit, že bez těch brýlí třeba líp vypadají. Teprve Jiří Suchý v české kultuře radil svým zpěvačkám, aby na svých brýlích založili kariéru. Jo, do té doby zpěvačky zpívaly bez brýlí, jo, protože se mělo za to, že brýle člověka hyzdí. Tehdy také stála obruba brýlí asi 45 korun, ta nejdražší. No. Pravda, byly peníze, byly vzácnější, ale dneska si za 45 korun možná nekoupíte ani ten šroubeček. To dneska to stojí spíš 4 tisíce. Jo. Neboť dneska už to nehyzdí člověka, ale okrašuje ho to. Jo. A proto také dřív těch obrub nebylo moc. To je jedno, jak to, buď jsou černý, nebo jsou stříbrný, nebo jsou zlatý, nebo nejsou žádný. A jo, a hotovo. A dneska si můžete vybrat, jo, ale já vždycky, když si vybírám nové, nosím brýle od 15 let, takže už jsem nějakých brýlí spotřeboval, ale dneska už si nevyberu žádný, protože všechny jsou tak strašně drahý, že bych si nejradši ty oči vyloupnul. No, ale nakonec to stejně začáluju. Dokonce tam vidíte i z toho, kolik vám dělá ta podpora od nemocenský. To dřív pokrývalo celou tu částku a dneska to nepokryje ani její desetinu. Hmm. No jo, taková je praxe. My potřebujeme vidět, že tady vidíme, že ty metafyziky, Platonova metafyzika, která určuje rámec toho, co je, je starší, asi hlubší, než ta empiristická, která je odvozena od Aristotela. Jo, jako je trochu otázka, jestli ta aristotelská patří pod tu platonskou nebo ne, ale já z důvodu toho, že se to vyvíjelo odděleně od sebe, to teďka dělám protikladným. Husserl, který je jeden z těch Brentánových žáků, ten nejgeniálnější a nejzpůsobilejší, ten šel nikoli tou Brentánovou cestou, a to proto, že si uvědomil, že Brentáno v duchu svého metafyzického založení aristotelského, empiristického, ještě odbočím, to těžký, potřebuju širší terén. My půjdeme od Husserla zkratkovitě k Hegelovi, abychom se napojili na tu hlavní linii. A to proto, že na Hegela naváží myslitelé, kteří jsou charakterističtí únavou z Hegela. Hegel byl tak geniální, že jeho žáci se snažili začít filozofovat jinak, protože se mu úplně nebyli schopni vyrovnat a unavovalo je to. 19. století je filozoficky únava z Hegla. Řekli jsme si Kierkegaard, Marx a Comte. Kierkegaard má význam pro
pro existenciální filozofii, to nás teďka nezajímá. Marx měl význam pro určitý způsob materialismu, to nás teďka taky nezajímá. Nás zajímá ten Auguste Comte, protože se tu zabýváme vědou. A Auguste Comte je zakladatel pozitivismu. A ta pozitivistická základní myšlenka je celá překopírovaná z Hegla, ten sežral Hegla i s klupama, stejně jako Marx. Zatímco Kierkegaard, ten toho Hegla slupnul, ale udělalo se mu z něj špatně a vyplivnul ho. Kierkegaard ukázal, že Heglova filozofie je minimálně ve stejném smyslu všezahrnující jako všemíjející. A šel tou cestou vyhnout se té všemíjícnosti. Ale tudy my se nemáme čas ubírat. Pro Comta bude důležité, že musí ukázat, co je předmětem té nejvyšší metody, kterou si u Hegla ukážeme, to je věda jakožto absolutní vědění. A Comte na to vymyslí takové nové slovo, které ho proslaví a dneska se užívá. A to je faktum. Fakt. Musíme se zabývat tím a pouze tím, chceme-li pracovat jako vědci, co je faktické. A faktické je to, k čemu se všichni, kdo jsou pro náležitý, pro tento způsob poznávání způsobilí, se shodnou na té fakticitě. Ten fakt je pro ně stejný. Jo? To je ta základní představa. Ty základní fakta, to, co je faktické, jo, to je předmět, kterým se zabývá věda. A úkolem vědy je proměnit všechno to, co za něco stojí, co je hodno poznání, ve fakta. A když je neproměníme, tím nemá cenu se zabývat. No, to je záležitost pro takové věci, jako je umění, jo, nebo jo, a jiné takové iracionální záležitosti. To, co je důležité, co máme jakoby vloženo od Boha, je zvládnout a poznat veškerou fakticitu. A to nejde úplně hned. Faktické vědění postupovalo a postupuje u Comta ve stupních. Říkali jsme si tu už opakovaně, je to jedna z těch nejdůležitějších věcí, i když jsou důležité tím, aby jsme si uvědomili, že nejsou pravdivé, že nejsou správné. No, to je ta klasifikace věd. Nejprve byla, jo, Comte přijde na to, jak upravit, jak dosáhnout fakticity. Jak? No nejlépe matematizací. Jo? Takhle byla první matematizována fyzika, po fyzice asi se stoletým zpožděním chemie, po chemii biologie a po biologii sociologie. A tím bude poznáno všechno. Toto poznání povede k tomu, že vědy přestanou být důležité, protože nebude už co poznávat. Jo? Jako? Co vyústí sociologie? V náboženství humanity. Jo, to je náplň života těch lidí,
podle Comta, my už bychom měli žít v té společnosti, kde bylo poznáno všechno. To bylo, pozitivisté vypočítali, kdy to bude už všechno poznáno. To bylo skoro před 100 lety, už bylo všechno poznáno. Někdy kolem roku 1950 mělo být všechno poznáno. A já jsem vám říkal, že na ty věci je nejtragičtější to, že čím dál jsme od toho roku 1950, tím to, co už je poznáno definitivně, toho je furt míň a míň. Furt vidíme, že ty věci, co jsme si dlouhou dobu mysleli, že jsou už poznaný definitivně, takže vlastně poznaný nejsou. Jo? Proto ten pozitivismus má na vědu tak negativní vliv, protože tahle ta představa, že jo, jako časem přišli z pozitivisté sami za to, že to, co je faktické, no jo, to je opravdu těžký, jo. Ono, jedna tendence může být udělat, že všechno, čím se zabýváme, je faktické, se rozšíří fakta na všechno, všechno, co se dá poznat, je faktické, anebo naopak zjistíme, že vlastně nemůžeme poznávat nic, protože ta fakta, jo, že ta fakta neexistují, protože ta fakta, můžeme se s nimi ve skutečnosti potkat. A to je u pozitivismu opravdu těžký. Aby jsme mohli poznat, že jsou to fakta, tak se s nimi musíme setkat. Ale my se s nimi setkat nemůžeme, protože to, s čím se setkáme, rozhodně není faktické. To, s čím se setkám, je buď teplé, nebo studené, ale záleží na tom, jestli jsem otužilý. Jo, jestli to měřím tímhle teploměrem nebo tamtím teploměrem. Jo. A tak by se dalo vlastně říci, že my musíme z toho nefaktického ta fakta udělat. My z toho, s čím se setkáváme, uděláme předměty. A teď už rozumíme tomu, co se tady stalo. Ta druhá generace pozitivismu, té se říká empiriokriticismus, kritika zkušenosti. Ta je rámována dvěma velkými jmény Ernsta Macha a Richarda Avenaria. Tu si můžete pamatovat, ale asi ani moc nemyslíte. Po těch už dneska ani pes neštěkne skoro. Jo? Ale ne proto, že s těmihle empiriokriticisty se jako nejvýraznější kritik střetl veliký, teda dosti malý rozměry, 157 cm vysoký, Vladimír Iljič Lenin, který napsal zdrcující kritiku empiriokriticismu, materialismus a empiriokriticismus, to je Leninová taková nejfilozofičtější kniha a vy už jste ušetřeni toho, abyste ji museli číst. Ještě před pár desetiletími to byla kniha ke studiu povinná a nás, když to učil profesor Svoboda, tak on říkal, víte, ta kniha je neobyčejně pozoruhodná. On nám to říkal takhle v dubnu nebo v květnu prvního ročníku filozofie a to jsme se už filozofii nějakou dobu zabývali, asi 7 měsíců. Říkal, na té knize je nejpozoruhodnější, že to Lenin napsal zhruba rok poté, co se začal zabývat filozofií. No a to, když si to přečte, jak to teda zjistíte, že to je pozoruhodné. Ta Leninova zdrcující kritika se odrazila v definici hmoty, která donedávna byla objektivní pravdou, tedy jenom ve státech RVHP a řídící se vědeckým komunismem. Ale ta definice hmoty zní, že hmota
je objektivní realita daná nám v počitcích. No jo. Tím to vyřešil. Co tady je? Jo. Empiriokriticismus je učení. Jak se nám to, co nás afikuje, jak se nám to podává? A my jsme tomu tady teďka věnovali jako celou sérii přednášek a velmi vulgo, kladívko, stručně jsme si to ukázali a hlavně jsme nešli dál podrobněji, protože bychom se v tom velmi snadno ztratili. To je furt velký problém. Ale geniální Iljič to vyřešil tou jednou větou a jo, no, tím zároveň smetl Macha a Avenária se stolu. Ta Avenáriova kniha, ta má 1000 stránek a je německy k dispozici v univerzitní knihovně. Já znám jenom jednoho člověka, který ji čet, to byl Jan Patočka. A ten, jako Patočka přišel s tou myšlenkou, že ten koncept přirozeného světa, jo, pozoruhodná věc Husserlově filozofii, dostaneme se k ní, ten koncept měl Husserl od Richarda Avenária. To znamená, že ty empiriokriticisti, jako, to nebyli žádní blbečci, ale teda číst se to nedá. Jo, já jsem se o to jedno léto pokoušel a no, prohrabal jsem se, ono to ještě navíc je sanskrtem, švabachem. A to znamená, blbě se to čte i jako ty písmenka, když na to není člověk zvyklý, ale tak asi na stránku 100 jsem se dostal a byl konec prázdnin, takže pak už jsem se k tomu nikdy nevrátil, ale taky vůbec nemyslím, že byste to nějak měli moc zkoušet, ale říkám to proto, že Brentano vyšel z tohohle podloží. Brentano to měl všechno přečtený. A Brentano tím, jak udělal ty předmětnosti, nový předmětnosti, tak vlastně přišel na to, že ta intencionalita, to je ten proud vědomí, který směřuje k věcem, nebo který směřuje, je to proud počitku, který směřuje k nám, tady se nějak zpracovává a pak se vrací zase k těm předmětům, nebo naopak. Jo? Ale to, kde se odehrává poznání, to je tohleto. Není to ani ten objekt, ani ten subjekt, ale to mezi tím. A on se v tom chtěl vyznat. Jo? A byl empirik. Takže to potřeboval klasifikovat a to provedl. Představa, soud, hodnoty a všechno, co tam existuje. Představte si, víte, jak vypadá molekula? Čím se liší molekula od atomu? Máte za sebou mnoho let chemie a tohle jsem zjistil, že skoro nikdo neví. No, molekula je několik nebo hodně atomů. Jo? Každá molekula je složená z atomu. A my teď máme něco takového, jako ten atomismus u toho Brentana. Jo? To, co se tady v té intencionalitě děje, to je proud molekul, velmi jednoduchý oproti tomu světu fyzickému, protože ty molekuly jsou koncipovány vždycky buď z jednoho atomu, nebo z dvou atomů, a nebo ze tří atomů, v uvozovkách to atomů. Jo? Tedy buď je to představa, nebo je to představa a soud, teď jsou tam dva, jo? A nebo je to představa soud a hodnocení. A ty se pak různě spojují a takhle by to vypadalo. Víte, co to je molekulární řez?
biologii. To je neobyčejně jemným nástrojem rozříznuta nějaká tkáň tak, aby ten řez zachytil molekuly. Jo? Jako, ty molekuly jsou samozřejmě mnohem menší než milimetry. Jo? Je to strašné. A ten molekulární řez, to je ta placka, co dáme na šklíčko do mikroskopu a pak se můžeme podívat, jak ty molekuly vypadají. U silnějších mikroskopů, elektronických a já nevím jakých, můžeme jít ještě na hlubší úroveň, na atomární dokonce. Ano? Brentano byl přesvědčen, že udělal cosi takového jako model molekulárního řezu vnímání. Ano? Ale pozor, v jedné věci udělal nepochybně chybu, kterou mu vytkl Husserl. Také Anton Marty a také Tvardovský, ještě někteří další. Totiž pro tu intencionalitu je charakteristický, že to je proudění. Má dynamický charakter, ale ty molekulární řezy jsou statické. No, tudíž my vlastně nikdy nemůžeme ten atom, ten fakt, jo? Atom je nepochybně ideální představa faktů, ale s atomy se v Comtově době ještě nemůžeme setkat. Jo? Protože jako na atomární úroveň se dostanou až velmi moderní přístroje, jo? Ale jako to, co bylo Husserlovi jasné, je, že ta intencionalita není pochopitelná z hlediska toho, že zachytíme molekuly toho vnímání. My musíme k těm molekulám mít pojetí. My musíme vidět, jak je máme přečíst. To je pozoruhodná věc. Když biologové v druhé polovině 20. století a dál přišli na to, že je možné udělat model DNA, Crick a Watson, pamatujete si, jistě, učili vás to ve škole? No, asi učili, ale nějak vám to uniklo, že jo, nebo neuniklo? Crick, Crick a Watson, jako ten od Holmese, ale já jsem myslel, že to všichni vědí, ale nedávno se mě na to jeden dobrý student zeptal, jestli ten Watson, co dělal s Crickem, tohle je ten od Holmese, doktor Watson. Jo? No, ne, to je úplně jiný John Watson. Ale oni udělali model DNA a v důsledku tohohle toho se zrodila molekulární genetika a naučili jsme se rozluštit genom. A největší sranda začala tehdy, kdy už přišli jsme poměrně rychle na to, že ten genom má podobně jednoduchou stavbu, jako to Brentánovo vnímání. Dělají ho 4 aminokyseliny, ze kterých jsou všechny ty záznamy na těch chromozomových vláknech, kilometry a kilometry, miliony kilometrů těch záznamů. Ale pak to ještě neznamenalo, že jsme ten genom rozluštili. Dost dlouho to zdrželo, že jsme museli přijít na to, že k těm aminokyselinám musí být program, který nám řekne, jak se ten zápis má číst. Tomuhle říká Husserl pojetí. On vlastně vyvrátil tu pozitivistickou teorii tím, že říkal, že nic takového jako fakt nemůže z definice existovat, protože každý fakt se faktem stává následkem určitého pojetí. Já musím se na tu věc kouknout jako z hlediska její fakticity a pak ji vidím jinak,
než když se na ní kouknu nějakým jiným způsobem. Jo? No, a teď ve všem, co potom Husserl podniká, už se nikdy nedovolá absolutních principů, ty vlastně existují po celé to 19. století, už se nikdy nedovolá absolutních principů, ale snaží se vidět a ve viděném odlišit, spozorovat dosud nespozorované, konfudované, jako znejasněné vztahy, strukturu. A posledně jsme ukázali, že v tradičním myšlenkovém statku se objevily rozdíly v předmětu logického aktu mínění. To je téma Husserlova prvního filozofického spisu Logische Untersuchungen z roku, to jsou dva díly, 1900 až 1902. Víte, říkali jsme si, někdo to teďka psal, píšete neobyčejně roztomilé reflexe, člověk, aby z toho někdy klepla pepka. Víte, musíte dát pozor, když si student splete Mojžíše, Ježíše a Boha, tak to je docela průser. A když někdo místo Jehova říká Jeluha, jo, a já jsem původně přemýšlel, že to je asi nějaká tato chaluha, takový ty velký delfíni, si nemůžu zpomenout, jak se to jmenuje, ale jak se to jmenuje? No, já už blbnu, jo, ale tenhle případ je, jako pamatujte na to, že jsem vám říkal, nejsme v Anglii, aby univerzitní výchova spočívala v tom, že učitel píše všechna cizí slova na tabuli a speluje žákům, jak se to vyslovuje. A to se pak zkouší, jo? Ale jo, to opravdu ne. Vy si musíte to, co je jméno, musíte si napsat, se podívat. Máte to v tom mobilu. Jo? Podívejte se, jestli nějaké Jeluha, jo? Jestli se není někdo jiný. Jo? No, jako Jeluhu nenajdete. Jo? To, že Mojžíš není Ježíš, i když to sní podobně, měl by být stejný. No, nejsou. Tak to mínit můžeme cokoliv. Pamatujte, jo, teda já jsem chtěl říct, že Patočka vždycky říkával, kořen evropské tradice je řecký. Ochota podřídit kdykoliv mínění nahlédnuť. To je čistý Husserl. Nahlédnutí je to, čemu říkáme názor, a tento názor máme vždycky společný. Jo? Zatímco mínění je vždycky individuální. To je ta první věta. A ta druhá věta, která je čitelná, nikdy nemůžeme vyjít od názoru, musíme vždycky vyjít od mínění, které musíme disciplinovat, aby se z něj, pokud možno, stal názor. Kdybychom nechali jako kořen evropské tradice jenom tu první větu, což teda ve většině případů vašich reflexí tak děláte, protože zapomenete tu druhou větu doplnit. Jo, považujete za druhou větu tu větu, kterou jsem řekl bezprostředně potom. Jo, ona je to až ta třetí. Protože ta první rozvíjí tu předchozí. Ale jo, a nepíšou se tam tečky v tom mluveném slově. Ale řekněme, že to je moje chyba. Ale ta druhá věta je tam proto, že kdyby se mohlo začít od názoru, tak by to, co poznáváme, bylo dogmatické. Rozumíte? Jako
Nejdřív by vám někdo řekl, jak to je, a vy jste se potom naučili tu věc naspaměť, takhle vás to učili ve škole dogmaticky. Jo? A jo, když vám řekl Pythagorova věta, tak za mých času ještě člověk řekl čtverec nad přeponou rovná se soustu čtverců obou nad oběma odvěsnami, pravouhlem, trojúhelník. Kdyby to řekl takhle, tak by mě možná učitel dal nižší známku, protože, jo, anebo naopak by měl vyšší známku, protože to není přesně ta definice, ale je vidět, že jsem o tom přemýšlel. No, jo, jako názor je to teprve tehdy, když si to nakreslíte a vidíte před sebou, proč to tak musí být. Jo? A proto jako fenomenologie je důsledně nemetafyzická, usiluje o to být nemetafyzicky založenou disciplinou. Říkali jsme si nemetafyzicky založenou vědou věd, tím, co předchází všechny vědy. Ve fenomenologii to mělo být tak, už v Brentánově vizi, že se budou zabývat fyzickými fenomény. Tedy tím, co není nepochybné, jo? A jo, čemu my říkáme věci. Jednotlivé vědy se zabývají různými stránkami těch věcí. Tak to je v pozitivismu. Fyzika se zabývá rozprostraněností. Chemie se zabývá ději v těch rozprostraněných věcech. Biologie se zabývá zvláštním typem věcí, to jsou živé bytosti. Ty jsou charakteristické tím, že se vyživují z prostředí, neživé věci se nevyživují z prostředí. A že jsou schopny udržovat sebe při životě rozmnožováním stejných jedinců. Ty neživé věci se nerozmnožují. Jo? Ty se jenom opotřebovali kamen. Jo? A takže tyto vědy se zabývají fyzickými fenomény. Brentano se domníval objevit předmět páté vědy, ta by se jmenovala u něj psychologie, a teď ta by se zabývala těmi psychickými fenomény, které jsou zaručené, zatímco ty fyzické nejsou zaručené, jo? A jsou charakteristické tou inexistencí předmětu ve vědomí. Jo? Na začátku té dnešní přednášky jsem říkal, že tohleto brentánovské téma inexistence předmětu ve vědomí není objev, ale je to název. On to nazval, ale neokázal, co to je. A Husserl se rozhodl udělat z toho filozofii Alstrenge Wissenschaft. Filozofii jakožto přísnou vědu věd. A to proto, že do té doby bylo všechno, veškeré epistémé, založeno metafyzicky. Jo? Tedy, a vzpomeňte si, jak jsem to tady říkal. To metafyzika je buď nadávka, když to říkají ti, kteří se zabývají těmi fyzickými fenomény a tvrdí, že žádné jiné poznání než poznání těch fyzických fenoménů neexistuje. A nebo je to víc než věda, bylo to v té polici buď vedle, anebo nad, jak jsme si tu říkali. A jo, a pak je to základ toho, z čeho je vědeckost. Toho, co je smyslem vědeckosti. Jo? Je to metafyzické poznání, je to vyšší poznání, než to poznání to metafyzické poznání byla u Brentána psychologie.
u Husserla, to také na začátku měla být psychologie. Ale on přišel na to, že to, co je věda, nemůže být založeno na žádné metafyzice. To, co je věda, musí být založeno na tom, co nepředpokládá víru. Metafyzika je to, čemu říkáme přesvědčení. Jo? Ale vlastně je to víra. Jo? Jako mezi tím induktivním a deduktivním, mezi tím Platonem a Aristotelem, jako to je tak, že jako z jistého pohledu má pravdu Platon a z jistého pohledu má Platon, má pravdu Aristoteles. Jo? Ty pohledy jde kombinovat. U Patočkových výkladů nešlo poznat, jestli teď Patočka Patočka dovedl kteréhokoliv filozofa rozebrat tak, že by od něj pes kůrku nevzal. A naopak, kteréhokoliv filozofa rozebrat tak, že jste měli pocit, že to je genius, ten filozof. Jo? No jo, to je ono, rozumíte, ale jako jestli byl Patočka platonik nebo aristotelik, to je otázka víry. Já pevně věřím, že Patočka byl platonik. Jo? A Husserl byl taky platonik. Jo? Ale to neznamená, že si myslíme, že Aristoteles je blbost. Jo? A Husserl chtěl udělat fenomenologii tak, že ji chtěl zbavit veškerých metafyzických předpokladů. To, co já vám tady dneska vykládám, už nějakou dobu, není fenomenologie, ale je to fenomenologická filozofie. Jo? Husserl se na konci svého života odhodlal k tomu, že zjistil, že něco takového jako fenomenologie v tom původním rozvrhu v podstatě vybudovat nejde. A na konci svého života napsal Krizi evropských věd a tam jakoby konstituoval fenomenologickou filozofii. Jako jakýsi klíč k tomu zkoumání myšlenek, bychom řekli. Jo, tak, tedy říkali jsme, objevily se rozdíly v předmětu logického aktu mínění. Míním je tu slovní výraz, kterému rozumím. Jo? Ale to, že říkám míním, není to, co mi stane na mysli. Překračuju ten předmět a pomocí slovního významu jdu kamsi dál. Jo? Říkám hezká, ale potom rozvinu tuhle, řeknu hezká myšlenka, nebo hezká holka. Jo? Ale všimněte si, že teda hezká myšlenka a hezká holka jsou už docela dost rozdíly, ale jako zároveň tam ještě taky jako něco společného je. Jo? Ale tedy ten význam, který do toho mínění přistupuje, je zde ve své smyslové přítomnosti a spolu s ním, to míním, může být dáno silně anebo deficientně. Ona to byla hezká ženská, říká vodník Čochta.
Ona byla nejkrásnější, ta si to nesla, co k ní patřilo. Ona byla nejkrásnější, když stála po kolena ve vodě. Proč, ptá se ho Káča. No, ona měla nohy jako písmeno. Jako který? Jako O. A když stála po kolena ve vodě a ty nohy byly nečitelný a měla na hlavě košík, břemeno nebo cihlu, proč? Ona měla šišatou hlavu. Když stála po kolena ve vodě, měla na hlavě košík, břemeno nebo cihlu a vy jste se sendle koukala, tak byste měla dojem, že tadyhle někde je hezká ženská. Ona, když se stavěla do... Ona, když šla hruška širým polem, tak se lidi stavěli do fronty a mysleli, že bude přiděl ovoce. Vypadá jako hruška, když je širým polem. Nákladní lokomotiva, model Škoda TV, krátký kotel, vysoký tender. No, všemu se smála, tadyhle měla zlatý zub, aby bylo vidět, že tam má ten zlatý vzduch. Ale no, byla nejkrásnější, tadyhle někde jste stála, vy jste se sendle dívala, tak jsem měla dojem, že by tadyhle někde mohla být. To je mínění. Jo? Mínění je buď silné, to je ona, jo? Doráčková, jo? A nebo zeslabené, jo? To bude nějaká z prvního ročníku. Jo? A nebo deficientní. Jo? Ne. Když máte na přednášce deficientní počet posluchačů, tak tu přednášku můžete konat. No ale nikdo ji neposlouchá. Jo? Jako, deficientní modus mínění je to, že například můžu mínit, že za těmi dveřmi někdo stojí. Můžete mínit cokoliv. Jsou jenom dvě možnosti. Buď to moje mínění je pravdivé, že tam teď někdo stál, protože v tom teď je to, kdy tam on musí stát, to se nedá ověřit. Jo? Já bych si tam musel postavit člověka k těm dveřím, jo, a říct mu teď, jo, a prudce otevří. On by to prudce otevřel a ten, co tam stál, by dostal tou klikou. Padnul by, my bychom ho mohli chytit a prozkoumat a jo, měli bychom vyplněnou intenci. Jinak nám, když já říkám, že tam někdo stojí, já řeknu, pane kolego, důvěk byste se pojadli, jestli tam někdo stojí. No než on tam dojde. Jo, ten třeba odejde. Ale mínit můžete i to, co nemá žádnou skutečnost. Ten základní husernovský fór je v tom, Husser to nevymyslel, ale když míním nic, tak je to něco. Z toho nic se stane něco. To je moje myšlenka nic. A všimněte si, kde máte zaručeno, že když dva míní nic, že to nic je stejný. My Češi dokonce říkáme místo toho, že míním nic, říkáme hovno. A hovno to teda opravdu není žádné nic a také to teda vlastně není myšlenka, hovno to je nějaké něco a to docela teda jako vydatné. No, jo. Deficientní modus intence si podle tohoto příkladu zapamatujete na smrti a nikdy to do smrti nezapomenete, to, ale je to dobrý příklad. Jo? Předmět může být dán neboli konkretizován, tomu říká, této danosti říká Husserl předmětný smysl. Předmět míním jakýmsi jedním rázem a jako je důležité rozlišit
míření na něco v explikované podobě, pomocí předmětného smyslu, kdy se předmět stává předmětem soudu, aktu nebo výslovné téze. V soudu předmět nezůstává jako v představě, ale nabývá sám určitého charakteru. Podle Brentána je to i soudcí předmět. Není to zdání. Jo? Platí o něm, že jest. Je těžké říci, co to jest znamená. Neboť je zde zvláštní charakter, který spočívá v modalizaci. Předmět může být pochybný. Je to něco jiného, pochybný předmět, než moje pochybnost o předmětu. Tu přikládám předmětu. Není to můj predikát, předmět, protože nepatří mně, jo, patří předmětu, i když v této souvislosti, že já pochybuji. Takhle nějak deskriptivně se liší Husserlova fenomenologická metoda od Aristotelovy teze, kde je poprvé kde jsme říkali, že duše je jakýmsi způsobem všechny věci. Teprve v Husserlově fenomenologii je ukázáno, jak je duše věci. Je tu podstatný rozdíl. Jednou je duše dáno, je všechny věci pouhé mínění, deficientně, a po druhé je ten předmět dán blízkosti zřetelně. Blízkost, tělesná přítomnost, to jsou jenom metafory, kolik máme času, ještě máme. To jsou jenom metafory, ale každý zná rozdíl mezi pouhou představou a uskutečněním představy. Je to rozdíl, kdy pouze rozumím poučce, to znamená umím ji zopakovat, eventuálně aplikovat, a mezi tím, že ji umím dokázat. Je rozdíl mezi tím pouze si věc představovat a setkat se s ní. Je rozdíl mezi voyérstvím a aktem. Všichni víte. A naše zkušenost musí mít docela zvláštní stavbu, aby něco takového bylo možné. A na tuhle úroveň dostal Husserl tradiční problém evidence. Ve starší filozofii, to slovo evidence je důležité, ve starší filozofii je evidence chápána jako kritérium pravdy. A hledala se další definice, záruka toho, aby se ta známka správně odlišila od všeho, co by se jí mohlo podobat a co by nebyla ona. U stoiků je evidentní energeia. To si můžete pamatovat. Energeia znamená jasnost a trpit. Kdy je věc jasná? No, když je blízko, když je ozářená, když je zde a když se s ní můžeme setkat. V 19. století se evidence stylizovala ve vědě, zejména v souvislosti s pozitivismem, jako zvláštní cit nutnosti provázející jisté myšlenkové úkony. Úkolem logické reflexe bylo zajišťovat evidenci. Husserl ukazuje, že takto pojatý problém evidence nemá žádný smysl. I když to ukázal, my ten pojem evidence pořád používáme a úplně jsme
ztratili. Jo. Člověk může říci, to je evidentní, vole, jo, a znamená to, to přece musí vidět každej, a jestli to nevidíš, no tak seš vůl, vole, jo, no, ale jo, to je teda opravdu karikatura evidence. To, že to vůl nevidí jako evidentní, pokud ten vůl je dvojnohej, tak je to v tom, že ono to evidentní není. To je, je to evidentní teprve tehdy, kdy vy vidíte, že to je zřejmé. Kdy vám to takzvaně docvakne, pak je to něco. Evidence je způsob a není to nic jiného, jak se nám věc, kterou se zabývám, ukazuje. Evidence je to, co ukazuje věci samé. A to v důsledcích znamená, že odvolat se na evidence pro určité teze je nesprávné a vlastně nesmyslné. Pravda není pravdou skrze nějaký cit evidence, nýbrž pravda je ta věc, která se ukazuje. Pravda je rozdíl od pouhého mínění. Je, to mínění je mnohem volnější a libovolnější než pravda. Mínit mohu kde co. Pro mínění má smysl dřevěné železo, kulatý čtverec. Jo? Kterákoliv kontradikce, rozpor se dá mínit, ale nedá se nikdy realizovat. Dřevěný železo neuděláte. I když jsem tuhle četl, že nějaký vědec udělal masovou čokoládu, že prej je to kalorická bomba. No, viděl jsem to na obrázku. Vypadalo to jako čokoláda, ale bylo to z masa. No, to, jo, dřevěné, možná, že by vám na objednávku za určitý obnos udělali i dřevěné železo, ale jo, nechci se pouštět tímto směrem. Rozdíl toho, co znamená mínit a vyplnit, deskriptivní rozdíl mezi realizací intence a pouhým žitím v intenci, to umožní fenomenologický rozbor. A rozpory, které se nám ukazují ve zkušenosti, v našich tezích, musí být vyjasněny nikoli dohadování se o tom, která teze je evidentnější. To slovo evidence nesnese stupňování. Ne, že můj názor je evidentní, tvůj je evidentnější a pana profesora je nejevidentnější. Ne, je buď evidentní, nebo není. A jo, tedy nemůžeme se dohadovat o tom, která teze je evidentnější, ale musíme rekurovat, ustoupit na věcné struktury a ty vyjasnit. Viděli jsme tedy, že neplatí ani teze bezprostředních Brentánových žáků, že rozmanitost intencionálních vztahů se vysvětluje rozmanitostí předmětnou. Neplatí ani Brentánova teze opačná, nýbrž skutečnost je ještě složitější. Je možné obojí, to jsem se vám tady snažil říct. Nemůžeme mluvit o intencionální inexistenci, o tom, že by předmět existoval v aktu. Předmět není v aktu, v tom poznání, obsažen žádným způsobem. Předmět není součástí toho aktu. To slovo inexistence je nešťastné, to Aristotelovo pos bylo možná lepší. Když neexistuje vnitřní
existence, něco jako zatažení předmětu do reality duševního života, pak čím operovat? Jak popisovat vztah mezi předmětem a prožíváním? To je otázka, kterou musí Husserl vyřešit. Je to dost jednoduché. Tento vztah musíme chápat jako korelaci. No, korespondenci. A prožitkovým aktivitám odpovídají jistým zákonitým způsobem předmětnosti. Existuje původní zákonitost, základ všech regulací, základ veškeré pravdy, regulace mezi průběhy a předměty. Neexistuje izolovaný intencionální akt. Akt nikdy nezachytíme, nenamázneme ho na nějaké sklíčko, nevyfotografujeme ho a nebudeme ho moct prozkoumat ze všech stran. Jednotlivé akty existují jenom abstraktivně. Teprve u Husserla dostane intencionalita plný smysl. Je to dynamika intencionálního života. Vyplnění prázdné intence, pouhé představování a teze, věta. Smysluplnost těchto stupňů, pouhý předmět, předmět jako smysl, tetický od slova teze, danostní charakter, to jsou smysluplné prvky jakési teleologické stavby. Teleologické. To je od slova telos, ne od slova teos. Teleologie, telos znamená účel. Teleologie je věda o účelu. Zatímco teologie, ne psána bez H, jo, já teda píšu, jako já jsem si dovolil alespoň v těch důležitých slovech nenechat z češtiny vypudit to písmeno theta, protože jo, teologie ukazuje, že to je něco o Bohu, zatímco teleologie je o účelu. Nějaký smysl dává i souvislost, ale daleka to není totéž. Dá se říci, že jedno předpokládá druhé. Pouhý předmět, předmět jako smysl, tetický, danostní charakter a všechny tyhle ty mody, způsoby, jakým se nám věci podávají, těchto čtvero objektivních struktur na straně předmětů nemůžeme rozlišit, odseknout jejich jednotlivé momenty a prozkoumat je extra. Intencionální život je kontinuum intencionálních výkonů a na této půdě se odehrává to, co bychom s Husserlem mohli nazvat život pravdy. Jo? Tady, helejte se, já jsem to stihnul skoro na fous. Tady kopodivu skončila ta Patočkova přednáška a já jsem ještě chtěl říci, ne z té přednášky Patočkovi, že my nevíme, jo? U Husserla je objasněno to pos, způsob, jakým věci vystupují a půda, na které je to objasněno, je půda filozofie. Husserl vyjasňuje, co znamená náš život, ale nevíme, co je psyché,
co jsou věci a jakým způsobem je možné, že něco jako věci se může samo od sebe ukazovat. Vystupovat na nějakém takovém fóru, fórum je náměstí, jako je psyché. A Husserl se pokusil ukázat ve svých intencionálních analýzách, které je možné převést ad oculos, tedy k počátku, a v jejich smyslu filozoficky žít, jak by bylo možné najít odpověď na tyto fundamentální otázky. Tak se dostáváme k velkému tématu, které bych chtěl vyjasnit příště. Věc filozofie je poprvé pod tímto titulem jakožto věc sama, nebo jakožto věc, o kterou běží, nebo jakožto to pragma auto, to jsou všechno synonyma. Poprvé se to vyskytuje v 7. listě Platonově, kde Platon hovoří o tom, že záležitost filozofie věc je něco, co rozumný člověk se bude varovat svěřit písmu. To je velký, vždy znovu nedorozumění vydaný odstavec. Platon sám hovoří v této souvislosti o nejvyšších úlohách filozofie. A znamená to bytí vůbec, principy physis. Je to titul pro filozofii. Počátky, z kterých vše vzniká, jest vzniká a poznává se. A Platon se vyjadřuje ironicky o každém pokusu člověka, v jeho případě v tom textu 7. listu Dionýzia mladšího, syrakuského tyrana, napsat filozofický spis. Něco jako filozofický spis Platon, který by byl nejspíš povolán napsat, si dá velký pozor nenapsat. Nenapíše ho. A myslí to vážně. Nikdy ho nenapsal. Platonovi spisy jsou hypomnemata. Jsou to umělecky formulované zápisky o diskuzích, které mají charakter stylizovaného zpřítomnění práce vykonané diskutujícími v akademii. Nejsou to filozofická pojednání v našem smyslu, mají umožnit zpřítomnit, jak se ve filozofii žije a jak probíhalo problematizování akademii. O těchto věcech není ode mne žádný spis, píše v 7. listě Platon, a žádný nebude, neboť se to nedá vyjádřit jako ostatní matémata. Matémata jsou učitelné vědění. Hypomnémata jsou to, co je nenaučitelné. Je to, co se rodí z dlouhého společného prodlévání u věci, až konečně přeskočí jiskra a ta se pak už živí sama. Děkuji vám za pozornost.